Olomoucký vrchní soud ve středu rozhodl o odškodném v případu děvčátek zaměněných v prosinci 2006 po porodu v třebíčské nemocnici. Krajský soud v Brně loni v lednu rodina malé Nikolky a Verunky přiznal odškodné v celkové výši 3,3 milionů korun. Nemocnice, která sice pochybení přiznala a rodinám nabízela finanční odškodné 600 tisíc korun, s tím ale nesouhlasila a proti verdiktu brněnského krajského soudu se odvolala. Olomoucký soud odškodné za záměnu dětí ve středu snížil, a to na 3,2 milionu korun pro rodiny. Snížení o 100 tisíc se dotkne obce, který na celou záměnu dětí přišel.